Prolétněte se nad Jihlavskem. To je srdce Vysočiny, jejímž centrem je starobylé město vzešlé z prosperity středověkých stříbrných dolů, nejstarší královské horní město přemyslovského českého státu Jihlava. Historické centrum města, obkroužené středověkými hradbami, připomíná z výšky barevnou šachovnici, kde impozantní chrámy představují šachové figury. Odtud se všemi směry rozbíhají cesty, po nich se můžete vydat za přírodními krásami i neokázalou poklidnou atmosférou vesnic a městeček. Čekají vás milé venkovské scenérie, kde v kopcovitém kraji přibude lesů a k obzoru stoupají táhlá pole i stromořadí kolem starých silnic. Je to kraj se svébytnými tradicemi, v nichž se prolínaly obyčeje české, moravské, německé i židovské. Představí se vám přívětivá třešť, pyšnící se tradicí výroby betlémů a řadou historických pamětihodností. Prolétneme nad renesanční perlou Vysočiny, Telčí. Jako pestrobarevné dortíky vypadají štíty domů v historickém městském centru obklopeném rybníky, jemuž korunuje jedinečný zámecký areál. Ve výčtu pozoruhodných měst Jihlavska nesmí chybět ani starobylá Polná s impozantním barokním chrámem na nebevzetí Panny Marie, starobylou židovskou čtvrtí a řadou dalších architektonických skvostů. Jako na křídlech ptáků prolétneme nad Brtnicí, rozkládající se podél zákrutu stejnojmenné řeky, nad rybníčky a rybníky, malebnými vesničkami rozloženými kolem starobylých kostelíků a návesních rybníků. Vystoupáme až nad nejvyšší partie Vysočiny, známé jako Jihlavské vrchy, z nichž do údolí vzhlížejí prastaré kamenné hrady. To všechno a mnohem více vás čeká na Jihlavsku. Vzlétněte a poznejte jej.